Takže teďka zase máme vylosovaný počasí. Takže v tomhletom úseku plus jedna k větrnému pytli, v tomhletom úseku se počítá efekt dráhy, to znamená plus dva, takže v tomhletom úseku máme plus dva k větrnému pytli. Tato zatáčka se projíždí s jedním hítem. A tady v tom úseku nemáme nic. No tam? To je ta zatáčka. Počkej. To je ta zatáčka. Tadyhle to máš. Jo. A proto ten úsek platí. Ano, počítač je na druhém a třetím místě. Je první. Pak já. Tak, já jinak. A já jsem poslední. To není jistý ještě, není to jistý. Ano. Jsi poslední. Tak a teďka si budeme moct sestavit auto. Dobře. Takže je nás 4, takže 7 karet. Je nás 4, ano. A losuje se to na 3 kola. V prvním kole se začíná od konce, v druhém kole se začíná od začátku, v třetím kole se začíná od konce. A počítače taky losujou? Počítače nelosujou. Jsme 4 právě hráči, takže 7 karet. Jasný. To dává smysl. Začíná Verča. Jo, prosím, hráči plus 3. Začíná Verča. Tahle ta karta znamená, že z ruky si můžeš zbavit dvou adrenalinu. Kdykoliv? Nebo... Když tu kartu použiješ. Jedeš za 3 a můžeš si z ruky odhodit dva adrenaliny. Jasně, to pochopil. Tohle to máš mít normálně v ruce. Tady si přidáváš dva k větrnému pytli. Ne, budeš to mít normálně v ruce, jako prostě jako rychlostní kartu. No, normálně v ruce. Rychlostní hrát. Hraješ za trojku a můžeš si, když budeš mít v ruce, tak si odhodíš to. Tohle, když se dostaneš v tom, tak si přidáš plus dva k větrnému pytli. A když takže, to bude třeba prostě tady, kde už takže je můžeš plus dva, šest, tak bude třeba. Prostě jasně, přidá se to. Tahle ta karta, tak můžeš, to se rozhodneš, budeš brzdit jedna nebo pět. Co znamená brzdit jedna nebo pět? No, když se ti to bude hodit, jo, tak prostě tu kartu budeš mít vyloženou, ale pak se teprve rozhodneš, jestli budeš pojedeš jedničkou nebo pětkou. Chápeš? Dobře. Nechápeš? No, jako je to prostě rychlost jedna nebo pět. Tak. Pohon 4 kol, to znamená, že můžeš chladit 3 karty z ruky, ale používá se jako karta adrenalinu, takže taháš... Všichni něco táhneš. Teda adrenalinu. Náhoda. No, ta náhoda. Ty no, to je adrenalin. Adrenalin je to plus jedna, tohle je nějaký to nesoustředění. No, říkáme náhodou. Říkal jsi tomu adrenalin. No, tak to říká blbě. Akcelerace se tomu říká. Adrenalin je to plus, to je plus jedna za poslední, předposlední místo. Ok. A... Fakci se systém je chladíš a jdeš za 3 teda. A tohle chladíš a jdeš za, chladíš jednu, jedeš za 3 a tohle to můžeš chladit. Ale když je tam teleten, tak to musíš použít. Jo? Ne. Musíš zaplatit jeden hit. Ale přitom chladíš. Ale přitom jeden chladíš. Můžeš, nemusíš. Nevím, proč to tak je, ale jedeš za 6. Takže od Verči to začíná. Co si vezmeš? Ne, já jsem poslední. Ne, Verče se tohle jako poslední. Jo? Tak jsme obráceně. Nejsme. Verče je na 6. No, a jo, dobře. Ano, pardon. Jsi poslední, co si vezmeš? Takže si bereš ty jednu kartu. Brzdy, jdem na 5. Já si vemu taky brzdy. Tak to jsem nečekala, že tak to na tyhle typy budete chtít. Mě to třeba vůbec nezajímalo. Já mám tak dvě, no, tak jednou mi z toho sebereš. No, já si myslím, že chceš tyhle. Já řeknu ti, co chceš. To je to, jak sebereš. Takže je to za 3 a plus 2, nebo za 3 a teda tady to, že dvě tyhle typy vyhodím. Dvě pluska vyhodíš z ruky. No, ty mi nevadí. Že normálně si jich nezdolíš. Beru za 6. Ještě jenom toho mono, toho vyhazuju pluska nebo hýty? Pluska. Pluska, tyhle ty. Proč bych tady dovězal pluska? No, protože no, ti plevelí ruku, že jo? Tak nevíš, jako co tam je to náhoda. Zůstane, ale mě to nevadí zastavit. Ale je také. Tam to bude všechno nejlepší. Jeden, to, se taky dva, ty začínám já. 3, 4, 5. Bere se 6, 7. Tohle to se vlastně vybírá i proto, že reaguješ vlastně na to, jak je ta trať postavená, tak si postavíš jako formuly. Já, no. 4 plus. 4 a víc. Ne, že 4 a že to je jako ta náhoda. Jo, že k ní ještě jednu vytáhneš. A že to může třeba 8. Může, no. Ty brďo, jak je to dlouhý? Od dvojky do 7.
No nic moc teda, no. A tak tohle je dlouhý třeba dost. Tohle taky dlouhý dost a tohle taky. A já se vezmu asi brzdu. Co to je? Pohon 4 kol, jo? Jo. Tyto karty mají potenciál vysoké rychlosti nebo ochlazení, ale také zhorší ovládání, protože obrací karty jako je napětí. Ale jo, vezmu si to. No, že jedeš za 4, no, je to dobrý. Ale zároveň to používáš jako tu kartu pluskovou, takže za ní ještě k ní otáčíš. Takže to bude 4 plus 4 1, třeba. 2 nebo 3 nebo 4. No a tohle je teda, že jedeš za 1 a zase můžeš vyhodit teda 3 z ruky. No, takže to mě nezajímá. Tohle, že jedeš brzda 1, jak 2, 3, chceš, tak, prostě vyhráš to a pak ale musíš jeden zaplatit. Tak, tak. Tohle taky musíš zaplatit. Ano, to je to samý. Tohle je dvojka, ale přidáváš 2 a tohle, že teda potom se rozhodneš, jestli 2 nebo 4. Stejně tak, jestli jedeš 1 nebo 3. Mm-hmm. A ty otáčky, dvojka plus 2, tak to je jako... Do tunelu. No, když se k někomu dostaneš... Jo, větrnej tunel, jasný. Tak větrnej pita, přidáváš ještě 2. Takže teoreticky za 4, ale je to jen teoreticky. No, je to musíš být v tom pytli, no, za někým se dostat. Tak já si vezmu asi tohle. Taky bych bral tohle. Tak teď táta. To už ano. A ty to máš ještě lepší. Na tom právě za 3, no. Teď bych to vždycky říkal, že to je... Já taky, jo, že bych zase, že se použijou tyhle ty. Ale to bych si musíš platit za to, a máme teďka méně hitů, že jo? To jo, no. Máme jako více hřát. A ty odprostřed, když začíná Káťa, pak to jde Káťa. Zase odzadu. Je odzadu, odzadu. Jako první kolo. Jeden. Aby prostě vzadu to měli lepší. Dva. Proto je teďka prostě výhodnější na začátku být na konci. Pět. Tak máš pravdě, protože vyhraš. Šest. Sedm. Tak tenhle asi nemám. To prdete. Ten dobrý, ale... Je, ale to už mám. A ještě tenhle je dobrý, jakože máš aspoň 6 a můžeš ještě jeden. To jo? Není to špatné. Teď já teda. Jo. No, ale nevím, chci 4 plus nebo 6 tady s placením a s jedním chlazením. Můžeš ještě brzdy. Nechci. Už jednu mám. Dvě. A nebo tady jedničku ochladit za 2, to je blbost. To je tohle nebo tohle, no. No ale musíš za to platit, a co když nebudu mít, že jo, prostě máme málo jich. No, teď já teda, jako to se mi hodně líbí, to už mám, ale zase si říkám, to musíš zaplatit, teď, co když nebudu mít. Právě, proto jsem si to nevzal. A nemůžu nejdřív chladit a pak to zaplatit, to asi ne, že jo, to je blbost. Ne, ale u tohohle toho, jenom ti ještě, kdyby tě to zajímalo, tak to je... Poznámka, pokud jste omylem zahráli kartu vylepšení a nemůžete za ní zaplatit cenu hit, odhoďte ji a zahrajte místo ní náhodnou kartu rychlosti ze svého balíčku podle obvyklého postupu popsaného v části napětí. Vezmu tohle, když budu potřeba chladit. Dobře. Takže to si zamíchám teď normálně do toho. Jo. Do celého balíčku. To je taky dobrý, taky se s těmi všemi vylepšeníma se mi to jako líbí víc ta hra. To se teď budeš rozčilovat, že to je píča. Ne, ne. A tady s těmahle... To bylo v minulém díle, to ještě nevyšel. Ty taky, no, normálně si do toho zamíchám. No a tohle to jsou standardní karty a pak tam jsou ještě jako vylepšený karty, vylepšení. No tak, vylepšení. Tak pak dáme další kolo a jdeme. To už asi nedáme, ne? Ale oni právě říkali, že na vyzkoušení jako tyhle ty a pak můžeš hrát buď to jenom tyhle, nebo že jo, všechny si můžeš. Všechno budeme na všechny vylepšení. A vůbec neocenujete, jak krásně jsem to zase vybrala. Jako vybrala to úplně výborně, ty jsi prostě traťový komisař, úplně úžasný. Ani nevím, co tady všechno je. No to už jsme si řekli, a počasí jsem vybrala krásný, no, tady plus 2. Akorát máme trošku zahřáto, no. A přitím si chtěla sluníčko, no. Vít, no. Ale chtěla jsem sluníčko. A tak jeden v Americe je to v poušti, tak co bys ale čekal? Ale tím, že právě máme jako plus 2 kvůli tomu sluníčku, tak máme 3 hit jenom místo 6, což je teda jako blbý, dejme tomu, ale prostě můžeš plus 2, plus tady nemusíš platit ten hit. Protože sluníčko no. máme přehřátější motory, no. To jo, chápeš, beru to. To pochopím, že přes. Přes na 3. Na vždy, ano, jako. Hned takhle. Z krcu. Kde jsme? Tadyhle, tady, no, jasně. Tady, sedmičky, takže já zahřeje jsem tady motor. 13. Já taky přeřezu na 3. Ještě teda, možná si to rozmyslím, protože ještě nevím, co ti si vemu na ruku. No, no. Takhle hodně to jezdí, jo. Jeden, dva, možná volej na lejt. 7. Takže kolik mám do zatáčky? No třeba 14. Takže vykládám teď poprvé tyhle ty karty, které jste ještě neviděli. Takže jdu 6 a 4 je 10. Což je? 10. Minus 2. Jo.
Tak, otázka. Chci já si tam hodit jeden boost. Abys vypadl rovnou. Zase v první zatáčce. Nechci, dobře. Hlavně si pamatuju, že tady za tou sedmičkou už nemusíš zaplatit za boosty, takže... Já si nebudu boostovat úplně. Teď stačí jenom tam přijet a budeš bubu boost. Bubu. Takže stříbrnej jede 18, což nemůže, tak jede, no, tak to doufám. Jede na trojku. Teďka jede zelený jede 13, ne. Což může. Takže jako 13 prostě je políček. Jo. Mhm. Jako ze 13 na 13. Žlutej. Já mám 7 a to teda můžu tam dát? Ne, nemáš tam symbol rychlosti. Musí tam být tohleto, to já jsem si mám. Teď to nebudu moc použít. Jedna. 8. Tak já jsem tomu říkal, jestli jsem tomu říkal adrenalin, tak se tomu říká karta, karta napětí. Já nevím, že tam budu jenom jeden. Raz, dva, musím tři, čtyři, maximálně jdeš sem. No. Maximálně jdeš tam. A pak můžeš mít ten. Já jsem si říkal, potřebuješ tady hlavně, tak no. Asi jako... Jedna. No hele. A brum. A nemáme teda... Co je v tomhle úseku? Tati, tohleto je celkově jenom to teda na tohle. Je jenom na tohle, no. A potom to prostě platí na tady. Mm-hmm. A jinak nic. Ne, tady to neplatí. Tohleto. No jasně, že ne. No tohle platí tady. Tohle je jenom tady, tohle platí efekt počasí. Tady. Já se koukám jenom, kde jsou ty pluskový. Když bych vydala tu kartičku, tak se to sčítá. Přesně tak, a je dobře jenom cvaj málo kolo. Dvě kola, dobře. Ano. Já si vyhazuju ještě z ruky asi nějaký karty možná. Mm-hmm. Ale jako hraju, já si to rozmyslím, než si líznu. Takže já jdu 4 a uvidíme. Uvidíme. Přeju ti jedničku. Majda. Ano, děkuju! Já jsem si vytáhla dvě. Čaročko. Já jsem čaročka. Boost. Tak jo. Ne, to je z ruky. Už? A jo. Nemůže. Tohle. Děkuju. Možná to bude víc než jedna. Jo. No. 4. Na jedničku to zkusila. 5 minus 4. Plus boost. Teda plus ten pytel. No, hele. Krásný. A tady v tom úseku, jo, tady v tom úseku je jenom to. Super. A já tady můžu teda na 7. Na tak je. Já se podívám, jestli chci vyhodit něco z ruky. Já si jenom koukám. 4 plus něco. Tak já vyhazuju z ruky, ještě 3 karty vyhazuju z ruky. Osme se pozdě. Tak jsi měla, jo, ty jsi nechtěla platit. Je mi to jasný. No, a můžeš boostovat. Ale budu boostovat. Jedna! 4, 5, 6, a ty jsi před boostem se posunula ještě? Ne, ještě. Bo co? No, můžeš ještě poslední. To já jsem taky na to zapomněl, no, teda jako jo, ale... A to je můj problém. Já jsem předtím právě zapomněla, ale jsem to připomněla. Že ty jsi na tom dobře, ty. No, jo. Jo, jako. To je tvůj problém. Ty boostuješ, ty. Takže... Mám jednu, takže dobírám 6 karet. 1, 2... 3, 4, 5, 6 karet. Jaká je šance? Já tohle vyhazuju. Podřazuji na dvojku. Řadím na 4. Jsi připravená? Ty brňo. Takže jedu. 6 a 2 je 8. Ano. A 5. A my asi tolik už jako ne. Je 13. A takže přestřelíš, ale. Na sedmičku jedu, jak jsem na 20. Jo, pardon. Já jdu na sedmičku. Já už se vyprdne. A... Nebo... Přestřelit nemůžu. No tak se... Zatáčka je daleko. Tež já vlastně tady jebu zadarmo. Tady jebu zadarmo. No, no, vidíš. To otáč. Za 3. Ještě 3. Výborně. Tak. Zelený je před zatáčkou, takže jde 7 plus 1 je 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak teď jdu já. Teď já? Já jsem čáry. Žlutej. No ale ty jsi tam dáš po mně. No tak jsi tam byl blbě. Tak jsi byl blbě. Pardon, omlouvám se. Já jdu dvě náhody. Jdu za 4 a jdu za 1, takže za 5. Něco? A tady už můžu boostovat?
zadarmo. Už jsi tam, už tam skončil. No, pět, to mi zbývá dva do toho, do zotáčky. Jo, no. A máš jeden nebo dva? Je, jak chceš, ale. Nemáš jeden, viď? Ale to... Já bych to neudělala, dva má. Já si zabůstu. No za dva, ale... Pohoda. A ještě se vešel. Neplatí. Tak. A to se vyplatí. Má sedm, přesně, prosím. Brm. A budeš používat boost? Nebudu, to pítel. Já už jsem, mám sedm, já nebudu platit, já už nechci. Jenom pítel. Dobře. Tak jako, proč bych platil? Jo, ptám se. Šedý. Stříbrňák. Šedý stříbrňák. Který je šedý. Ty se zatím držej. Až na mě. Já mám sedm. Takže to je sem. Ano. Boost asi používat nebude. Dobře. Tak jo. Takže já jsem před zatáčkou za tři. Ajajaj. Jo, já budu podřazovat. Počkej. Je tam trojka. Já si podřadím na trojku. Ty čiž jde až tam, jo. Já si koukám, jak je to daleko. To vím, že napsaný tamhle, ale já to potřebuji vidět vizuálně. Zatáčka je za tři. A sem do toho se koukat nemůžu, viď? Ne, můžeš vidět jenom vrchy. No, vy možná uvidíte, jak se vykází zatáčky. Já myslím, že jsme to viděli. Je to jako takhle, to je. Takhle ti dělá prdelka, no. Takhle. Já se přeřazuju na trojku. Já taky jsem přeřadil na trojku. Já na trojku. Tak ty už jsi u toho, no. Já si přeřazuju na čtyřku. On si to za to 16 polí, ale je také to málo. Takže můžem? Ready? Tak první černý. Černý první čtyři. Překvapivě nepoužívá boost. Druhý, zelený. No já tady ten boost nepoužiju vůbec v té letý. To buseku, jak jsem se na to vyšila. Třeba jo. Zelený. Zelený. No nepoužiju. Se omlouvám. Zelený je před čárou. Zelený je 11, to může na dvojku. Žlutej. Čtyři, prosím. A dva. Takže by to mělo být 4, 8, 12. 16. 14. Takže před to. 4, 8, 12. 4, 4, 14. Tak. Brm, brm. Brm. Tak, děkuji. Já jsem špatný karty, to byla. Takže, já jedu prosím. 6 a 4, 10. Plus. 3 je 13. Plus náhoda. 1 je 14. To je akorát? Na dvojku. Super. Jak na dvojku, když stálo 14, ne? Na 16. Na 16. A jeden hit, prosím. Jo, jasně. A můžeš chladit teda. Asi jsi měl v ruce. Nemám. Nemáš. A tam už teda nemůže udělat pytel? Já jsem si jeden udělal. Jo, aha. Já jsem smatená. Já už to chápu. Ty když musíš zaplatit hýt, ale chladíš jen, když máš v ruce, protože to je volitelný. No, asi poříkal, no, vidím. No, volitelný můžu tam mít. Jasně, stříbrný 17. Hele, akorát. Hele. A tam nemůže, tam, takže tady. Jde. Tady. A modrá. Tak, rozjede. Už je na čtyřce, ale... 4. 8. 13. A něco. Teda. 16. 16. Takže na čtyřku. Na čtyřku. A byla jsi ještě buď můžeš. Já jsem poslední, takže o jeden se posunuje. Plus jedna. Takže buď to můžeš adrenalin. Tak. No. Čekej. Ne, to vlastně můžeš tady. No, to je to jedno, to jsou volitelný. A ještě můžeš boost. Boost no, a pytel. No, buď to použije boost, nebo pytel. Tak samozřejmě. Pytel radši? No jasně. Tak jako nebudeš zatím, ale aspoň nebudeš platit. Ty jo. No a počkej, když jsi no, tady. No. Jo, to je... No o dva. No nesmíš si říznout čtyřku. A jak všechno ostatní si můžeš říznout. No a když se říznout čtyřku, tak bude stejně tady.
Ne, čtyřku, ne, tak to přejede. No, no, nebude platit. No. Nebude platit. No, jakože, dobře, když si vysně čtyřku, tak budeš platit. No. Ale to je jedna ku... No, ale proč by to dělala, když... Když bude stejně tam. Když se nestane, tak dostane potom pytel, dostane se sem. No dobře, no. Když ty jsi všechno pod čtyřku, jo, má pravdu. Tak se dostaneš za zatáčku. Ano, ano. Ale můžeš jít na čtyřku a jsi květa. No, když já jsem o štěstí, se mi tu čtyřku a kouknem na to. Tak jo, platíme teda. Neplatíme. Neplatíme, to je zadarmo ten boost. Neplatíme, v pohodě. Já si myslím, že ten risk to stojí. Říkal někdo, že to jenom platí. Dvojka. No super, no. Hele. Raz, dva, pytel a jsi za zatáčkou. No, paráda. Ah. Pusinky zde lítají, ano, s duchem. Protože já bych skončila tamhle na šestce, nebo co to bylo. By tady neradili vlastně. Abyste mě dostali před tatáčku, tak paráda. Víc říká tomu, nerozumíš, ale jako ne ti to. Víc ti vždycky posune. Aha, já jsem před tatáčkou za tři, super. Zase odhodíme. Kolik ti nejdo nerodné, to neporadil. Nic si neodhodíme. Ne. No, ale já si hlavně podřadím. Jede. Na dvojku. Tři. To jsi ještě za zatáčku. A já to budu mít 14. Zatáčka za tři. Zatáčka za tři. Podívejme se. Zatáčka za tři. A Bruni, kolik to mám? 15, tam je napsané. Děkuji, mám 14. No, rozhodně podřazuju na dvojku. Takže jsi připravená. Tak jenom, hrůzá. Já jsem první. Takže, zatím. Chlapci a děvčata, teďka. Mám 6, 10, plus teda jednu tahám. Ano. Nic. Jedna. Takže mám 11. Takže na trojku. Veví má 3 plus 3 je 6 plus 1. 7. Takže prosím na 8. Můžeš tě zkusit boostit. Chceš boostit? Můžeš, když vytáhneš čtyřku, můžeš ji předjet. Ano. Děkuji za informace, zkusíme to. Takže vidím to na jedničku. Trojka. Skoro ty. Skoro. Ale i tak. A i tak? Pohoda. Já už jsem to neriskovala. Černý. Černý jede za 4. Ty brďo. A jelikož tady nikdo není, jsem si myslel, že to je větrný pytel. 1, 2, 3, 4. Platíš? Ano, platím, já vím. Já za 3, srbácky. To no, půst? Plus 1. Myslíš, že tam někdo bude? To nikdo nebyl. Adika. Šedej. Takže jenom je to v tomhle políčku. Ano, je to správně. Takže šedý, co je stříbrný, jede za 4. Ano, správně. Runďa posune. A zelený... Co je zelený, jede za 3, prosím. Co starcuješ karty? Myslím se, že to třeba nevšimnete, že by tady něco koupadlo. 10, jo. No. 5, 6, 7. Já necám dělat. Jak to mám daleko? 12. Nechám si dvojku. Vyplatí se mi to asi víc. No já asi víc, no. 12, no pak to je jasný. I když... Ale žizej! Jo, počkej, já to musím vymyslet a do toho. Ale to pak nějak ochladím. To nějak ochladím. Já teda to tak nevím, no. Ergo v té Americe je vedro. Já si vylítnu, opravdu. Proč shit fix. Nic tady neroste, mají tady jako... Já jsem si přiřadila. Jako? Já. Zapomněl zařadit. Já bych sem dát tohle. No a tohle, jako a uvidíme dle náhody. Takže začínám už rovnou, jo? Vlastně. Máte všichni teda? Ano. Dobrý.
Raz, dva, tři, čtyři. Výborně, nevylítla jsem. Jaká byla šance? Jednu možnost jsem měla vy vlastně. A ty další dotáci vyšlo? Tak neví. Nevím, musím to schladit teďka, musím to dostat do ruky, já jsem jinak nemohla projet. Tak, já když tak už je na dvojce, tak může chladit určitě, že? No ale nemám nic v ruce. Čtyři, pět. A máš ještě jeden. A ještě jeden. Poté se to začíná tady, tak. Co to je jeden? Tak jede. Furt nemám nic v ruce, protože jsem hajzlu, vyvítnu. Tak ale. Tak musíš málo? Podřadit, že jo? No, no musím málo. Mít málo, no. No. Jako já jedu čtyři a dva. Šest plus? Plus? Tři. Takže devět. A nebudu pustit. Jako mohl bych zapustit za jeden, jo, ale... Ne? A chladím z ruky, protože jsem na dvojce. Chladím jeden z ruky. Tohle to mě nezajímá. Já jdu tady. Já jdu za tři. Já jdu čtyři, čtyři a nevím. A tři. Škoda. I když jo, vlastně dobrý. To je 11, že? 8 a 3, 11. Mm-hmm. Takže jsem tady, jo. Boost, boost. Větrný pytel. Raz, boost. Dva, tři. Oh, jsem za tou zatáčkou. Já vám tam stojím. Co přeze mě všichni přejedou. A teď vás čeká zatáčka s boostem vlastně. S chlazením, no. Právě. Tam to nebyl bůtel, větrný pytel, a to je jedno. A teďka jedou počítače. Jo, jo. Nemáme správné termíny, ano, byl to větrný pytel pro záznam. Stříbrný jede 14, ale to je smůla, je na 13. Takže jede na jedničku, no takže to je v podstatě jedno. A zelený je také s zatáčkou 15? Ano. Ano, tak tomu vyšlo, na jednu. Ty se držej, držej se sičáci. Jo. Jo. No, já si podřadím. Já si doberu. Já jsem si podřadil. Já jsem připraven. Já jsem připraven. Já přemýšlím, jestli si nemám vyhodit něco. Já si vyhodím trojku ještě pro jistotu. A doberu si čtyři. Mě jde o to přežít tady tu zatáčku. Pojedu zase. Čtyři. Jak tak. Takže jeden. Já mám pět. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět. Výborně. A co jsme skončili tvá máně? Černý. Děkuji, černý. Děkuji. Děkuji. A teda ještě chladím. Pardon, tady. No, to já budu taky potřeba chladit. Já vím, že já to potřebuji dostat do ruky. Já jedu za šest. Klidně ještě, to je půl litr. Děkuju, Verunko. Tady za šest. Já musím chladit. Nemusíš, ne? Musíš zaplatit, když to přejede. Ale já jsem myslela, že když ho jako přehodím já, takže... Ale když to projedu... Vždycky, když to projedeš. Musíš vždycky to... Já jsem to vysvětloval. Vždycky, když projedeš tu zatáčku, tak musíš zaplatit. To je zákon za zatáčky. Jako... Takže s tím titlem, čímkoliv musíš zaplatit. Asi jsem to teda pochopil, takže jsem teda vylítnul. Tak jestli si jel teda šestá, bylo to moc, tak jo, no. A pojď, tak jo, počkat si. No, budem to zatím hrát tak. Takže mi úplně asi neděkuješ, že? No, ty nemusíš ale využít větrný pytel, ne? No nemusíš. A já nemusím využít větrný pytel. No. Jako co tady já jako jsem, takhle? Já jsem nekoukala, jakože co se děje. Ten nejpytel přece není povinný. Jak jsem říkala, jestli jsi měl šest na to, abys to přejel, tak musíš. Motyko hloupa. Já jsem to nepochopila. To je že pohoda. Říkaj si, jako seš neřekl. Motyko hloupa. Motyko hloupa, držím pejska. Motyko hloupa mám šest, prosím. Mm-hmm. Pytel? Ne. Ne. Nechceš pytel? To je zelený, to je všechno. Zelený. Nemám co právě. Zelený je v tomto úseku, takže jede 3 plus 1, jede 4, prosím. No. Jsi to asi schodil uchem. Já teda jsem dupnul na brzdu, takže jedu 1. Zaplatila jsi? Jo. A potom vlastně... Musíš jít znovu. Kolik pojedeš? A pití máš na stolu. No, ale můžu vyhodnotit tu kartu, ne nejdřív. Asi, že chladím. Jo, to klidně. Takže chladím za tři, mám dvě, takže chladím za dvě.
A zamícháme a budeme doufat v jedničku. Ty už máš dvě. Já měl dvě vrůdky. Střelej. No. Po jednu. No. Takže můžeš jít dvojku. V jedničku. Jaká je šance? Pade na pade. No, výborně. Takže zůstáváš tam, kde seš. A dolíčeš si to. Tak. Platím. Podrazuji. Zůstávám. Bereš si dva. To jsem na dvojce, že jo? Jo. Takže dostávám jenom jednu. Aha. Skvělou. Dostávám. Věděl jsem se, že dostáváš dvojku vždycky. Ne, tady to máš napsaný. Když máš jedničku, dvojku, dostáváš jednu. A... když máš trojku, čtyřku, no, dostáváš. Ale ještě to bude na 10 krát, tak už se bude vědět všechno. Ne, to není nový. No, jako tak žlutá, pane prdel. Pane prdel, já jdu jedna. Ty brďo. Brm. A můžeš... rozhodně nechci přes to. Nechceš pít. No tak já nemůžu. Dobře, dobře. Střím jedy za tři, jo? Jo. A to nemůže. Ne? Nemůže, takže tady. Pak jede zelený, to je to samý, takže ten jede za 4. A už jede vedle něj. To jste já. Ano. Já jdu dvě náhody. Jedu za nic. Jedu za tři. A jedu za jedna. To je za čtyři. Což čtyři. A boost? Plus dva? Ne boost. Vytel. Takže to je raz, dva, tři, čtyři. Platím jeden. Kde ses mi to schodil, kámo? Tak to vyšlo parádně. To ti vyšlo parádně. Já to ani nevidím. Může. Modrej. Tak, klidně mi ho zase vrátí, jestli ti to. Bude to zajímavé dále. 4, 8. Kde seš? Jo, to jsi tady. No asi je. 8. Jenom mě dva víc tam s počítačem a jsme zatím jakože potřebujeme jít. Prosím, potřebujeme jít. 13. Ty brdě, wow. 15? Počkej, špatná kartička. 16? 18? 20? Na dvojku. Ty krásu. Ty wow, tak tohle byl teda rozhodující jako moment závodu. No, jako bylo tam možnost, jedna možnost, že jsem mohla hodit až 23, kdyby byla hodně dobrá. Tím pádem bych to celý projela, že? No, ale to se nestalo. A stejně by si skončila tady, že jo? Ne, jedu 10. Na 23 by skončila tady. 14. No, ale to by si jako tam, vyletěla by si z zatáčky, ale skončila by si tady, že jo? No to jo, ale zase dvě kartičky. No, jako jo, ale... ale je tak dobrý. Ale... ano, ale tady... pozor, bez dozoru tady, pan Bruno. 14 jedu. Dobře. 6 a 4, 10, plus 4, 14. A platíš jeden dík, zaplatil jsem. Zaplatil, dobře, neviděl jsem, bude věřím. Zaplatil jsi. Já ti věřím. Koukněte se na kameru. Bože, ze záznamu. Já vím, že jsi tam měl položené. A teďka teda jsem před tebou, jo? Teďka nebo... je žlutej. Jo. Takže já, prosím vás, jdu dva. Jeden, dva. Chladím. Jednu. A platím. To je celý. Tak jako už bych šedla boost třeba, ne? Já jedu dva. Brm. Chladím, počkej. Dobře. Nejdřív se chladím. Platím. A využívám pytel. Takže jedu raz, dva, tři, čtyři. Vůbec to není zbyt. Tak jo. Je počkej, 5-6. No tak jak to dělá? Hele, byl jsem tady. Jo, to, že seš tady začínal si. Jo. A... 1-2. No a neplatí to, ne, když blbost, jste to předtím vysvětlovali. Blbost, no. Špatně jsem to udělal. Jsi na stejném místě, ale nevyužíváš tohle. Ano, nevyužívám tohle, ale takže využívám raz, dva, plus karta, raz, dva. Přesně tak. Tak. Jo, tady mám... Důkaz. Důkaz zde. Tak, a počítače. Smula. Takže ty jdou zatáčka plus nad přilbou. Šedivý, co je stříbrný, jede za dva. Jeden, dva. A zelený jede za pět. Koho? Díky. Aspoň, že to teďka nebudu potřebovat třeba celý kol. Je to dost lepší s tím vylepšením.
Jo, vy. Pane toho dost víc. Jo, ček, už máš postavenou. Na ty hýty. Jo, je tam málo. Zavoláme do Ikosu, ať tam nějaký koupí. Tak, já si vyhodím si dvojky z ruky, dvojky jenom hlásím. Já jsem podřadila. Já mám vybráno. Já jsem nadřadila. A nechávám si trojku. A vyhazuju. Ale ještě nevím, co budu dělat. Má tři, čtyři, pět, šest, sedm. Vyhazuju. A řadím na dvojku, protože nemám čím plažit na trojku. Já prostě teďka, když jsme teďka v pohodě, jak já udělám tohle. Ať se toho zbavím a uvidíme, když to k něčemu bude. To třeba na tři. Čekaj, já jdu na dvojku jenom. To prčic fix. I když... Nemáš jiný távod. Už někdo jel? Ne, čekáme na tebe. Nechám... Počkej, červený a modrý museli jet? Ne. Podívej se, jak jsou daleko. Já vím. Tak Verunko. Jo. My jsme čekali asi tři kola na hit, víš, tak to je trošku tím. Teď si musíme hodně snažit. Já jdu šest. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jestli si jist, jako myslíš, že tu jedničku tam... No, jestli třeba čtyři? Ne? Já jedu krásných osm. Ještě se tady vyhazuje. Černý. Černý neví. Černý jede za dva. Za šest. 12. Čekaj, to byl blbost. Jo, fakt 12. No. Jak málo, ne? No, jak je to zatáčka? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Není, no. Vím, no, co je v téhle týl? Jo, tady je ten hit. Tady je ten hit. Jako, já se pak musím podívat na ten problém. Nechám si zařazeno na tři. Mám vybráno. Zelenej. Čekaj, já se podívám. Vidíš ty, Kačenka ne... No, proti už jde další kolo, ale my jsme ještě nedohráli. Ohlašu. Já jenom vyhazuju dvě jedničky a dobírám jeden, tak já zahraju. Dva, tři. Já taky. Nevyznu. Já nevím, když jsou přes zatáčky. Je za čárou, takže... Je za čárou. To druhý. Takže... Tohleto. Počkej, kde je? Za čárou. Tady. Tady je. Takže jede tohle. A. To je to, co má na přelbě. 17. 17. To může. Na trojku. To samý stříbrný. Já počkám, to je žlutý, než to jo. Teď se můžu rozjet, viď? Nebo taky vůbec, takže. Ty jo. To ne. To nemůžu. Já vím. Pardon. 6. Dobrý. 10. Takže na taky 12. Brum, brum. Ne? No to je všechno. Já jsem taky tam blbě. No ale já jsem se tam nedal. A stříbrný jede kolik? Stříbrný jede stejně teda, jo? Na co má na helmě? 15. Tady, když je. No, tak může 15. A ten? Já jsem poslední. Jo. Ale jenom o kousek za mnou. Počítače už jsou před náma, táto. No, a pě. Kdyby jsme tady nečekali tři kola na hity. No, čekali, no. Zase nemám ruce. A teď dělá podle čeho? Podle toho? No, podle toho. Podle toho. Podle toho. A když nemůže tohleto jet, jo, kdyby třeba byla tady a měla 15, tak jede na tohleto, tak by jela třeba na dvojku. Jasný. Jo? Protože nesmí to přejet. Jasný, chápu. Dotaz. Ano. Když mám tu kartu, co pak? To bylo jak z kanclu vždycky, Dwight, question. Když mám tu kartu, kterou potřebuji zaplatit hítem, no. Plus tu kartu, která mě schladí. Aha. Jak to funguje? Můžu s tou kartou, která mě schladí, vyhodnotit dřív než tu kartu, která mi to zaplatí? Tím pádem to můžu zaplatit pak? Čtyřka a pětka jsou volitelný, v jakém pořadí to uděláš? Takže můžu schladit... A pak to tím zaplatit. Ano. Dobře, stačí, děkuji. Myslím si, že jo. Děkuji. Protože jsem připravena. Vlastně, tady řadíme. Takhle, je to tvoje hra k svátku, takže ty si ty pravidla můžeš dělat, jaký chceš. Ano, protože děvčata byla tak jako šikovná a koupila mi, a ještě mi koupili ty obaly k tomu. Normálně, kde by tě viděli do hlavy. Vám úplně, jako, umí počítat, protože to se pak bude hodit na diskové hry. Krásný. Já tady jediný můj počítač má stří. Čtyřej. Já sebe nepočítám ani. To je malá násobilka. To se učí první příně. A vidíte, jak jsme na tom špatně. Jedem. 3 plus plus. 3 plus.
4. Pěkně. 3, 4 plus 4. Hmm. Ty brdě bláho. 11. To mi počítat. Takže na Česku? A zadarmo bus, že by byl? No, no to může být. Jo, bus. No, zadarmo. Dávej. No paráda. Dávej. Zadarmo bus šlápl. Jo, zadarmo zadarmo. Mlečajská. Jí bing, ein gamer. 7. Zítra to krásný. Uvidíme, tak se musíš podívat pak, jestli tam budeš mít televizi. Jí bing, ein gamer je ten. Babice. Babice. By to došlo, bylo tam nějaká, nevím proč. Buze darmo, já jsem zajímavý. No to můžem vlastně, vidíš, ale... To musíme říkat každému. Hlavně ten není hit, ten potřebuje do ruky. Jedna. Úplně stejný. Zelená. A už to umíš, jestli chceš. Přesně, přesně. Takže zelená je za čárou, ano, takže to druhý. Takže to, co má na helmě. Ne. No je za tohle čárou, no. No, takže. Je před... To, co ve žlutým? Jo, takže prostě se to řadí podle žlutý čáry. Tak. Žlutou, já prostě myslela, že to je tou začátáčkovou taky. Čárou. Taky, podle toho, jak se to vysvětlíš. Takže teď je tady ta zelená teda. 7 a to, co má v tom žlutým nahoře. Za žlutou čárou. Takže nad tím má zelená 3. Takže 10 jede. Takže 10. A pas 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pak jde hned. Ten má to samý. Je šedej, nebo obráceně. No. A ten má nahoře 2. Takže jde 9. Jo. Takže jde sem. Teď se to zamíchá, jo? Teď se to zamíchá. Takže se vyhnocí tohle a pak tohle až. Takže musím zapadit a pak teprve můžu chladit. Ty jsi vlastně gry, tak řekni. Nejdřív chladíš. Nebo můžeš klidně chladit, je to jedno. Dobře. Jak chceš? Já ne. Tam. To, tohle je prostě povinný. A tohle je volitelný. Dobře. A já jedu. 6, 10. 6, 10. Takže na dvojku. Ne, jsem. Stála tady. Ona není ty. Pardon. Tak jsem stále klášt. Pardon, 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 pardon. Já zadarmo přejedu. Pozor. No. Co? Co? Nic. Byli jsme v pozoru. Myslel jsem, že tam bude platit tohle, ale platí. Ne. To platí tady. Já jsem ani tady, ale nevyužila, ani tam jsem nevyužila. Teď jede ten černý vzadu? Jo. Já stíhám. To je 4 a dvakrát a. Neví. 4, 8 a... Jsem měl 3, že jo? 3 jsem měl. A... A... 2, 10. 10? Tak to není špatné. Takže to je dvojka. Takže dvojka. Tak jeden. Ne, to... ne. Dobře, no. Jsi poslední, nebo jsem poslední. Ale jsem poslední, nebo jeden, ano. Paráda. Můžeš chladit ještě zadarmo. A já můžu ještě chladit. Já jsem taky já nemám mohla, co? Ale vy. Takhle. Máš ale co? Byla jsem zatím šedivým. Byla jsem poslední. Byla. Já jsem měla už jednu v ruce, já jsem si druhou dolízla. Já jsem to měla takhle ty tři, to jsem si dolízla. A já jsem před zatáčkou, no tak vyhodím. Takže já si ještě jednu teda beru do ruky. Já vyhodím jedničku a dvojku. Takže mám 2. Já mám i bráno. 3, 4, 5, 6, 7. A podíváme se, na kolik budeme řadit. Pět máš, Veru. Teď můžu jet 19. A je to trojková zatáčka. A boostujem zadarmo. Zůstáváme srabácky na trojce. Já jsem podřadil. Srabácky jsem taky furt na trojce. A na dvojku jsme to podřadili. Protože mám tak přehřátý motor, že prostě nemůžu využívat kvality svého stroje. Tak já jdu 5. Wow. To se mi velice líbí. Jo. A tady jednou chladím. Tak, teď jede červený. Ty jednou chladíš. Já jdu přesných krásných. Můžu, může, no. Jo, ne, jenom jsem přemýšlel nějaký výhody. A rovných. 13. Za 6. Chladím, platím. 13. Brm. Myslím, že to je dost prostý. Brm, brm. Jo, no. Zelenej.
Takže zelený. Ano, tady paní počítačová. Je za čárou, ano. Takže jede na přilbě. To, co má na přilbě zelený, je 14. Takže může přesně na nulu. Takže jede na nulu. Mhm. Jestli teď jdu já, chlapci a děvčata. 19. Jdu 4. 3, po případě, když by tam byl nějaký pitlík. A 4 plus 2. Tak teď už 4, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Co bude, je tam 19. Takže na dvojku. To je nemilé. Pitlík tam nemám, můžu boostit zadarmo, ale musela bych mít 2. To dělat asi. Jedna bys musela mít. Jedna by a jsem poslední, předposlední? Ne. Nejseš. Ty tam nejseš vidět, ten černý. No, ten černý. Já jsem! Černý vzadu není vidět. No, já nebudu pustit. Ne? Ani jedničku maximálně dvojku. Já jsem to ještě nevyužila. No, já ale zatím tak jsem ne, no. Se docela posunula. Tak šedivý, co je stříbrný, jede kolik? Šedivý, co je stříbrný, je za taky žlutou. Ano? Ano. Ano, ten jede, co má na přilbě. Takže taky na přilbě má 10. Takže jede na 10. A černý, co je černý, jede překvapivě 7. Krásný. A 8 jít nemůže. O, můžeš zadarmo? No, nemůžeš. Můžu zadarmo, ale nemám teď to platit. Jestli si to dobře pamatuju, ale to moje hra, jak se pamatuju takhle. Protože jsem si snížila na 2 za jeden hit. Třeba bych na jeden. No. Takže budu v hajzlu. Takže já jdu 4 plus nic. Nevíme. Plus 5. Plus 1. A chladím dvakrát. To je příjemný. Paní modrá. A... Aha. Zelený, ne? Radši ne. Modrá. Já nevím, co je modrá za staj, ale taky někdo jezdil modrý. Nemám tušení. 3. A co musím zjistit? Chlaď. Takže zelený je za čárou. Ano. Ten jede tohle. Takže jede... Přilba plus žlutý. Zatáčka plus žlutý. 3 plus... 3 plus... 3. 6. Správně. A já jsem v hajzlu, mám 4. 1, 2, 3, 4. Chci zaplatit jeden, jenomže nemám. Ale nemůžeš ani chladit. Chladit, no můžu chladit, ale tak to můžu teď. Jo? No tak v tom případě je to v pořádku. Protože když se na to podíváš, tak nejdřív vlastně jako chladíš třeba, jo, z karet a tak. A vlastně zatáčka já se... Já těmhle těm nerozumím, proto se tě ptám. To je, jak se to hraje. Já vím, tady je ale já nepoznám ty obrázky, co to znamená. A zatáčka se vyhodnocuje až tady. Jo, takže jsem chladila, protože to mám v ruce, já jsem na dvojice, takže ano. To je v pořádku. Takže můžeš chladit... Takže já zaplatím ten jeden za ten jeden za přes. Za to, co jsi přeskočila. Ano. Jsem to sem. A chceš využít vzdušný pytel. Teď pytel, ano. Raz, dva, tři. Ano. Takže v pořádku. Já jsem nevěděla, že můžu chladit z té ruky. Můžeš. Takhle jako teď. Já mám ještě jeden. Pan stříbrný počítač. Ano, pan stříbrný počítač mám tu připraven. To je to, co je na přilbě. Pan stříbrný počítač je, ano, ten, co má na přilbě, má 11. Nemůže je 10, takže to, co má takže nahoře. Takže ten, co má nad tím je 0. Takže je 10. A ten černý, co je vzadu? Já jsem nevylítla, Bruničku. Já jsem nevěděla, že můžu chladit. Ten černý, co je vzadu, takže jede 4 a 5. A riskuje, protože může vylítnout. Ale tady teda chladí. Ano. Proč teď, chladí? Jo, tam má 3. Či tady můžu chladit 3. A teďka bude dvakrát tahat. A jestli vytáhne 2 čtyřky. Tak je vajzlu. Nic. 2, souhlasíme. Nic. A 4, tak to by nám mělo být. 4, 8, 9, 10, 15. Akorát jsi předtím. A děláš brm brm, jsi zatím. A dělám brm brm jenom dvakrát, ano. Ale to je jedno. Ale jsi zatím prostě, takže výborný. Brm brm. Výborný, táto, krásně jsi to udělal.
To bude publikovatelný úplně. A já chci něco vyhodit, nechci. 4. A já jsem 5, v tomhle úseku 6, a mám 14 do zatáčky, 7. Takže vyhodím jedničku z ruky a dobírám 6 karet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karet. Tak, hrajem. Já mám vybráno. Hraje ten, co vydala v první zatáčce. Hraju za 4, což znamená, že jsem vojedu přejel, zaplatím. A používáš boost? Srandista. Zelený je za čárou, což znamená, že je přelba. 10. Takže jedna. Takže jedna. Žluté. Schodila jsem si všechno. Žlutej, prosím. Už nevím, co. 4, 8, 9, 10, 11. Co jsi tím chtěla říct? Chtěla jsem tím říct, že jedu sem. Brm, brm. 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 To jsem tím chtěla říct. To bylo dost nechutné. Hra je modrý. Mně tam nezůstanou formule, který bych mohl využít. No, protože jdeš první. To je žlutej. No. Já jsem 11 sem a udělala jsem brm, brm. Ty prďo, čo mi? Jestli mi to škodil, kámo, jestli to takhle nechám sem a je to dvojka, jo? Myslím, že jsi měla trojku. Dvojku. Trojku jsi měla. Já jsem to přeřadila předtím na trojku už. Tak jsi to měla trojku. No, ale on mi to tady schodil. Já brm, brm, brm. Tři. Tak. To je nechutný. Výborně. To teda jo. Vy máte tam takový vedlně stát? No, že ten černý vzadu je docela v háji. Zelený mi to posral. Třeba tam dojede, viď? 6, 10, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 plus 1, přesně předposlední. Brm, brm, brm. Ty brďo. A plus 2, brm, brm. Brm, brm. Ty brďo. Tak vidíš? Konečně se mi vyplatilo, ano, vyladit formuly. Na plus 2. A stříbrná, co je šedivej a obráceně... Jenom máte všichni před jídíte. Je před žlutou taky. Takže ne, ne, je ještě v žlutý. Jo, tady. Ještě tam, takže je za, takže je 3. 3 plus žlutá. Takže 0. Je 1, 4. Plus 2, 3, 4. To, jak je to? Šedivej se stříbrnej. No teda. Zatáčka za 2 a potřebuji platit heat, mám 2 heaty, tak jsem v pohodě. Já budu v pohodě, já si podřadím a budu v pohodě. Černej je hezky černej. Já si podřadím na 2. Ty počkej, já si musím dobrat ještě 4 vlastně. A mám připraveno. 1, 2, 3, 4, akorát mi to vyšlo. Černej dobrý, radu, hele, na to, že byl poslední. Ale ještě tam začítně. Teď je první. Pak si tady jistím od toho a s tím se zaplatím. Já třeba tamhle se byla první, já byla jsem vám úplně... A když jsme všichni u sebe. No jo, jsem třetí. No ale tak to je už jedno teďka. Až na to, že dívuju se stříbrnej jako. Podívej no. Se, jak je daleko. A tak to nás nezajímá. To není náš hráč. No, ale počítá se. Jste všichni připraveni? 4. Trapně jdu za 4. Takže já jsem měl asi za 3, protože tady někdo bude trapně počítat s tím, že jdu za 4. Já třeba vůbec tím nepočítám, ale třeba už tam bude někdo zastavený, ale jdu vlastně po tobě, takže je to vlastně. Počkat. Nevím na co, ale je to tak. Takže já mám 3 a 2, což je 5. 1, 2, 3, já si 4, jenom vyhodím ještě to. 5, plus tady udělám teda brm brm zadarmo, chladím si. Počkej, kde jsi skončila? Tady jsi skončila. No. Takže zadarmo uděláš brm brm, no, brm brm. Ne. Když říkáš? Ne, blbost. Já brm, nevím. Brm. Já jsem tohleto vaše brm já brm brm ne, nikdy ano, nepochopil. Takhle, já to nechápu, tak ano. S tím působím. No protože vždycky dojedeš sem a kdyby dojela sem, tak tady není efekt počasí, tady je jenom tohle. No ale já jsem skončila tady, že jo? Ano. A pak jsem dělala pytel. Takže tomu právě nerozumím, jak to má být. Ne, tady máš být. No, já nevím. Dobrý. Je to jedno, jako to ano, si řekni, ano, je to dobře. Ano, takhle. Tak chladila to. Jsem a platím. Mm-hmm. Hotov. Já vyhazuju 2 jedničky. To by se to nebylo líbit. Vyhazuju 2 jedničky. Za 7. Pšiu. Brm, brm. Brm, brm. Brm, brm. Až na to, že brm. Jsi tady, ano. Každý právo má na své nové já. A, to bylo ono. A chladím ještě ke všemu. Já jsem viděl, že máme 3. No, viděl. Chladím ještě ke všemu.
Proto je nevýhodné jet první. 4. A teď už jako jedeme víceméně, kdo bude chtít jako do finiše. Teď už víceméně jedeme tak, že jsem prdelý. No ne, ne. Počkej, tak já... Takže jsem hloupý, měl jsem je 3 a ne 4. Jo, má tam 2, takže... No jo, ale počkej, tak já hraju teda zelený, jo? Pičkej. Zelený je za žlutou, takže tohle, takže přil... Ten je tady. Zelený je mezi žlutou a zatáčkou. Před tou zatáčkou. Ten je tady. Takže zatáčka plus žlutý. 0, takže 4. 3. 3. Nevím, jestli to vypočítal. 3 plus 0 to 4. Tak. A stříbrný je teda to, co má na čubě. Má 17. To nejde. Protože je na 12. Takže, co je v tom žlutém? 2 plus tohle. Ne. Ne. Takže jde na dvojku. Jo, takhle. Jo, to, co má na přilbě. Když to nejde... Rozumím. A teďka už se prostě jakože... Teď už jsem v tom. Normálně to tam per... Nejseš třeba ještě. Ještě musíme sedmičku. Jasně, můžu být pátý, to je pravda. Nebo právě šestej. Jsem připravena. Já řadím na trojku plus jeden hit na čtyřku. To někomu dělá. To jsem taky provedl. No já bych to taky udělala, kdybych měla hit. A má vybráno. Nech si ho. Tak furt i pocová pod stolem hity. Nech si je. Chceš nějaký body? No, hej, takže hrajem. Jedem. Ta je žlutá. První. Jo, jsem první. No. To nemáš dobrý, no. 3, 6, 4, takže 10. Ty bláho. Brm, na desítku. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90. Počkej, to je cíl? No. Teď jsme to teďka jako říkala si 4x. A můžeš použít hit? Nemůžeš? Nemám. Takže teda hit, boost, takže smůla. Já jsem furt čekala, že je tamhle cíl někde, jak jsme to měli minule. No já vím, ale tvoje blbě tady, no. Teď jsme to povedali. Ne, a právě to jak furt říkám, si budeš tu, teď říkám, to je až tamhle. Vím, že jsem se nepodívala, kde to je. U Nagy. To je to sírolka. 4, 7, 10, plus uvidíme. Ty brýba, plus. Ty bláho, no tak to je fajn. Neuvidíme. Tak já bych stejně nic jiného lepšího neudělala. Jasně, no tak koukám, že jako pohon 4 kol je hodně. No. No. No a nic. 4, 5, 6, 7. Pěkně. Takže jsem říkala, že to je 7, to je 10. Jo, 17. To je úplně to. 5 a 5 je 10. 17. A 17. 17, takže na trojku. Na trojku. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A to jsem tady jako poprvé napálil, co jsem mohl, jo? A já jsem taky nebrala, co jsem mohla. To je hodně dobrá karta. Yep. To teda. Já jsem si chtěla vzít, takže já byla přede mnou. Já jedu 10, platím hit. A ještě můžu boostnout? No boostni, no jasně. Boostni, dělej, ne. Pohodě. Stálo to za to. 10, 14 a 3. 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hustý, nemůžeš, končíš. Nemůžu, končím. Táta. Honho. To podzazujeme. 1, 2, 3. A větrný pytel plus 2 tam nikdo není, takže nic jako no. A jeden platíš, bych chtěla říct ještě. 2. Mamy.